Kluci z Výjku. Jirko, nepletou se tady. Nějak tam není vidět. Thank you.
odio. Já jsem dělal pěkně a ono to lepší. Já vím, nevíš. Kdo je to lepší? Vidíme, jak je to tady. Jak si hodně to půjčit? Půjčit se. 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 Půjčit se
ますけど、ね、Thank you.
to pak vypadá na vlastní vlastní. Díky. Fuj. Díky. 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 Díky